questo. Vieni. Jsem bohatý. A nedám nikomu ani prc. Tak, 600 tisíc, krása. Tak, co, dáme si v... Máme si nějakou rozehřívačku, než půjdeme na tu škodovku. Něco, co mě hned krásně nasere. Je to úplně jasný. Start. Ale já jsem zapomněl na jednu věc, že si musím předělat. Tak. Jdu to testovat.
dlouhá přes obliček. 40. Utažená pravá 3 dlouhá. Váže utažená levá 3 dlouhá. Zůstaň vpravo. Levá 6. Zůstaň vpravo 50. Levá 3 přes kopeček a skrz křižovatku pozor. Váže utažená pravá 3 za kopečkem. 60. Levá 3 neřeš. 70. Krátká pravá 4. Zůstaň vpravo 50. Mírná levá 4 trochu řeš. 70. Krátká levá 6. Do pravé 4 dlouze otevírá a utáhne. Váže levá 6. Skok polevu. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček. Do mírné pravé 6. Váže mírná levá 6. Zůstaň vpravo přes delší kopeček. Do pravé 5 zůstaň na vnitřku. Z kopce a přes kolík. Do levé 3 přes kopeček. Zpomal 80. Pravá 2 neřeš pozor na vnějšek. Pozor levá 1 úzká otevírá. Váže nepřehledná pravá 1. Do levé 6 hodně dlouhé. Utáhne 3 a na kopečku. Váže utažená pravá 2. A levá 2 hodně dlouhá neřeš. Otevírá. Do pravé 2. Utáhne 1 krátká. Do mírné levé 3 neřeš. 50. Pravá 5 dlouhá. 120. Krátká pravá 3. Váže utažená levá 4. A pravá 3 přes kopeček. Krátká levá 3. Asi skočí. 30 a zůstaň vlevo přes hrbol. Do krátké pravé 5 a zúžení. A do mírné levé 6. Váže mírná pravá 6. 100. Levá 6. Do pravé 6. Hrbol a levá 6. Zůstaň vpravo 100. Mírná levá 6. Mírná pravá 6. Pozor, zpomal 110. Pravá 3 přes kopeček kolem vlajek. Do levé 6 dlouhé. Skrz kolík. Zůstaň vpravo přes delší kopeček. Do levé 6. 80. Pozor, utažená pravá 3 za kopečkem. 40. Pozor v pravé 6. Zpomal 40. Levá 6 váže. Levý vracák pozor na vnějšek. 40. Pravá 3 dlouhá váže. Utažený pravý vracák. Otevírá. 50. Mírná pravá 6. 60. Levá 4 hodně dlouhá přes kopeček. 30. Mírná levá 5. Váže mírná pravá 6. A mírná levá 6. 60. Levá 4. Váže utažená pravá 4 hodně dlouhá. Do krátké levé 3 zůstaň na vnitřku. Středem přes hrbol. A pravá 6. Do levé 3. 30. Pravá 5. Opatrně 70. Zůstaň vpravo možná skočí. Do levé 3 skrz kolík. 60. Rychlá pravá 3 dlouze otevírá. 90. Kopeček a ulajek. Pravá 3 extra extra dlouhá. Přes kopeček do levé 3 dlouze otevírá. 170. Pravá 6 přes kopeček. 70. Levá 6 přes kopeček dlouze otevírá. A utáhne 4 mezi kládama. 50. Zpomal do pravé 4. Utáhne a otevře. 60. Zahní do pravé 1 neřeš kameny navnitř. 100. Mírná pravá 6. 80. Pravá 3 utáhne skrz křižovatku. 60. Levá 6 dlouhá pozor. Utáhne 2 dlouhá. Otevírá středem do kopečku. 60 do cíle. Levá 5 přes kopeček a zastav. A kde jsi nocí, tak to dobrá. Už jsem u vrchu. Revikros, Revikros. A to weekly, weekly, monthly. OK, jdem.
Polsko není tak nerovné. Přeskopeček 30. Pravá 6. A levá 6 přeskopeček 120. Levá 6 hodně dlouhá přeskopeček 60. Levá 6 přeskop dlouze otevírá 80. Pravá 6 přeskopeček 50. Zpomal utažená levá 6 30. Pravý vracák kolem balíku. Levá 6 otevírá 30, levá 4 40, levá 5 přeskopeček 100, levá 6 dlouhá otevírá přeskok 50, pravá 4 dlouhá, váže levá 6 extra dlouhá přeskopeček. Otevírá 80. Středem přes skok. 100. Zahni do nepřehledné úzké pravé 4. Otevírá 30. Středem přes skok. 180. Levá 6 dlouhá. Otevírá přes skok. 30. Pravá 6 dlouhá, otevírá přeskopeček 50. Levá 4 dlouhá, do pravé 4 úzké. Asfalt otevírá přeskopeček 80 přeskopeček a zpomal. Nepřehledná levá 1. 200. Retardér zprava. 50. Levá 6. 250. Zahni do levé 3 dlouhé. Otevírá v kopci na štěrk. 30. Zahni do levé 3 dlouhé. 80. Pravá 4 dlouhá. Otevírá 30. Levá 6 přes skok. Do pravé 6 dlouhé. Přes skopeček otevírá. Přes 2 skoky. Pozor, utažená pravá 2. Levá 3. 30. Pravá 6 dlouhá. 30. Levá 6 přes skok, otevírá dlouze, přes další skok. Středem přes velký skok, 30. Levá 5. Do utažené pravé 3 dlouhé. Do levé 5. 50. Pravá 6 dlouhá, otevírá přes kopeček středem. Do pravé 6 extra dlouhé. Do levé 6, 30, pravá 4. Zpomal do levé 5, váže pravá 3. Otevírá přeskopeček 30, levá 4 dlouhá přeskopeček. Otevírá 100, přes skoky. Popravu přes skok kolem stromu. Zůstaň vlevo přes velký skok, 30. Pravou přes kopec, do levé 5. Pozor, pravá 4. Utáhne 3 přes kopeček. Do levé 6 dlouhé. Otevírá
začíná přes skok 30. Zpomal levá 6 dlouhá, otevírá 20 a nepřehledná pravá 1 neřeš. Otevírá na asfalt 50. Středem přes kopeček, pozor 30. Retardér zprava. Pravá 1. Levá 6, 300. Zahni do nepřehledné levé ostré, štěrk 50. Pravá 4 dlouhá. Otevírá 80 přes herboli. Levá 4 otevírá přes kopeček. Zahni do pravé 4 extra dlouhé. Utáhne 3. Do levé 4. 30. Levá 5 řeš. Do pravé 5 dlouhé. Do levé 6. Otevírá přes kopeček. 30. Levá 4 váže přes kopeček. Do pravé 5. 30. Levá 5. 40. Levá 4 přes kopeček. 50. Pravá 6 přes kopeček. Do levé 6 dlouhé. 100 přes herboli. Pravá 6 extra extra dlouhá. Otevírá přes skok 50. Levá 4 dlouhá úzká a zahní do pravé 3 dlouhé. Otevírá přes kopeček. Do levé 5 dlouhé, utáhne 4. 50. Pravá 6 extra extra dlouhá. Do levé 6. Do pravé 6. Do levé 5 a otevírá extra extra dlouze. Do pravé 6. Do levé 6 extra dlouhé. 100. Levá 6 otevírá přes kopeček. 30. Pravá 6. Do levé 5. 80. Středem přes dlouhý kopec. Do pravé 6 krátké a do levé 5 dlouhé. Utáhne 4. Piče. Před cílem, fakt. 50 do cíle. Pravá 6 dlouhá zastav. Skvělé, vole. Thank you.
50 z kopce, pravá 6 bolíkem. Pozor, levá 5 dlouhá utáhne přes kopeček. A zůstaň vpravo 50. Levá 3. Otevírá 80 a utáhne. Do levé 3. Otevírá 6 hodně dlouhá a zpomal v pravé 4 extra dlouhé. Pozor 30, zahni do pravé ostré. 50. Pravá 6 dlouhá. Do levé 6 přes kopeček. 40 přes kopeček, váže levá 2 dlouhá. 80. Pravá 5 dlouhá dolíkem a přes kopeček pokračuje dlouze. Do levé 2 dlouhé. Ahoj, Sebastiano, hajku. Ahoj, kluku. Kuku, kuku, buku, ahoj. To má jmenu. No, příjemně se jede s Evan. Thank you.
piva, pro pití si musím zajít ještě. Takže gumy bez gumičky, ne, pozor, přijdou děťátka bez gumičky. User joined your channel. Jo, no, cože. Pičo, neběhej. Microphone activated. Jo, tak já si můžu nahrát, jo. User left your channel. You were moved. Tak, co je? No jakože ohledně toho, já nebudu zatím nic s mikrofonem řešit nebo tak, bo sluchátka už budu mít teď kumovaná s pátým rokem, takže jako až odejdu sluchátka, tak by se, víš co, se koupit druhé sluchátka, zase nějaké Razery nové, a na tom je mikrák. On ten mikrák byl kvalitní, že prostě odešel. Odešel mi během prvního měsíce na 3 dny, namočil jsem ho do pici. A on nefungoval, já úplně vystresovaný, že sluchátka za 2,5 litru v naší chudé době. Ne? No. A ještě v Battlefield 1, a úplně vystresovaný a po 3 dnech se rozjeli, ne, zase ten mikrák. A teďko může rozjebaný už aj kočka, i já jsem trochu žvíkal tady tu. Tak máš to kolečko, že si nastavuješ tu hlasitost, anebo mutneš. Víš co, tak to už je úplně rozjebané. Navíc Razer přestal podporovat sluchátko moje, takže to pohoda. No, chceš mi ještě něco zajímavého říct? Nebo jo, já mám... dostal jsem kredit. No, já dal jsem kredit. Ano, výborně. A protože já mám tady, vole, trénuju rally teďka, takže... Tak, já si zrovna otvírám salám, sýr, mám tu bagetku. Aha. Tak mě pak hoď zpátky, vole, do růmky. Jo, tak zatím čau. Dar. You were moved. Ok. Microphone muted. A jdem to otestovat. Možná.
dělat. Šmaria, pane! Pane, pane, pojďte si hrát. Pravá pět hodně dlouhá. Do levé šest přes skok. 80 z kopce. Pravá šest kolíkem. Pozor, levá pět dlouhá utáhne přes kopeček. A zůstaň vpravo 50. Levá 3. Otevírá 80 a utáhne. Do levé 3. Tvrdý. Otevírá 6 hodně dlouhá. A zpomal v pravé 4 extra dlouhé. Pozor 30. Zahni do pravé ostré. 50. Pravá 6 dlouhá. Auto, do levé 6 přes kopeček. 40 přes kopeček, váže levá 2 dlouhá. 80. Pravá 5 dlouhá kolíkem a přes kopeček pokračuje dlouze. Do levé 2 dlouhé. 40. A zahni do nepřehledné pravé 2. A pravé 6. Zůstaň levo 80. Váže pravá 2 extra dlouhá. Zůstaň levo přes kopeček. Levá 6, váže 5. 40. A nepřehledná levá 3. Otevírá 6 extra, extra dlouhá. Utáhne na kopeček. Do pravé 6. A do levé 6 hodně dlouhé. Zůstaň levo přes skok. Zpomal a středem přes skok. Do levé 4. A pravá 4. Zůstaň levo 60. Zahni do nepřehledné pravé 2. Levá 3 extra dlouhá. Otevírá 6 a zůstaň vpravo přes kopeček. Pokračuje levá 6. Strašně vykluzuje ta Fabia. A pozor, pravá 4. Strašný krám to auto. Zpomal 30. Levá 2 kolíkem. A zahni do zúžené pravé 2. Do levé 1 dlouhé. Otevírá 6 přes skok a kolík. Do utažené pravé 3 otevírá. Do levé 4 přes kopeček. A zahni do krátké pravé 6. Skrz kolík a přes kopeček. Pravá 6 hodně dlouhá. Utáhne 5. 60. A nepřehledný pravý vracá. 50. A nepřehledný utažený levý vracá. Se dobře hryzne, ty otevírá 50. Pravá 5 dlouhá utáhne a za křižovatkou. Zahni do levé 4. Do pravé 4 neřeš. Váže levá 4 dlouhá neřeš. Otevírá 50. Kopeček a levá 3 neřeš. Do zúžení. A pravá 6. Zůstaň levo 80. A pravý ostrý vracák neřeš. Do kopce 50. Levá 6. Do pravé 5. Otevírá přes kopeček, 60. Všechno, vole, musím jít do jedničky, aby se to rozjelo, ty vole. Nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá do kopce. Levá 6 hodně dlouhá. 70 přes hrbory. Do levé 6. Do pravé 6 dlouhé. Přes skok. Levá 6 dlouhá, zůstaň na vnitřku. Přes skok. Zpomal 100 a zahni do otevřeného pravého vracáku skrz křižovatku. 60. Levá 6. Zůstaň vpravo 80. Pravá 5. Do levé 6 skrz kolík a skok. 30 a krátká pravá 6. A zůstaň levo 30. Do pravé 4. Časný, levá 4 dlouhá. Otevře a utáhne. Do levé 2 skrz křižovatku. Levá 6 dlouhá přes kopeček. Zůstaň levo 30. A pravá 6 přes kopeček. Do levé 6 a zůstaň vpravo. Do levé 5. 30. Pravá 6. Levá 6 zůstaň na vnitřku přes kopeček. A pozor, pravá 3 dlouhá. Váže levá 4 neřeš. Váže pravá 4 neřeš. Zůstaň levo přes kopeček 40. Levá 4 kolíkem. Do pravé 5 dlouhé a u stromu. Utáhne levý vracák. 40. Pravá 6 dlouhá přes kopeček utáhne a zpomal. Pravý vracák. 60. Středem přes kopeček. A
Pravá 6 kolíkem, 80. Nepřehledný levý vracák kolem stromu. Otevírá. A zůstaň vlevo 80. Zpomal levé 6. Pravý vracák. 50. Pravá 6. Otevírá středem přes kopeček. Do levé 6 zůstaň vpravo a zpomal 50. Před stromem do utaženého levého vracáku. 100 přes kopečky a arbory. Pravá 6. Zůstaň vlevo 80. A pravý vracák. 180. Kopeček a levá 5. Pozor, zahni do pravé 4. Možná skočí. Otevírá. Do levé 5. Utáhne 3 extra dlouhá. Otevírá a utáhne přes kopeček. Pravá 4 hodně dlouhá. A je to tu. A je to tu přesně. A vyjebaná sračkovitní hra. Keříček, ty píčo, tě otočí. Odhodí ty vole keří, kterým projedeš aj na kole, ty vole. Do levé 4 dlouhé. Přes skok. Dlouze otevírá. 30. Levá 4. Do pravé 4 dlouhé golíkem. Já chápu, co tam ty ajíčka, když jsi mě vypnul, vole. A to je jedno. Do levé 6. Do pravé 6 přes herbol. A levé 6 dlouhé přes kopeček. Otevírá 100 přes kopeček a zpomal. Do nepřehledné levé 1. Utáhne do vracáku v křižovatce. 70. Pravá 6 dlouhá přes kopeček. Levá 6 přes herbol. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 100 zpomal. Pravá 3 dlouhá. Váže levá kosa. Do pravé 6 přes kopeček. A zůstaň vlevo 20. Pravá 3. 80. Do cíle a zastav. No. Kurva. Dávat restart tady, jo? Keep drill. Tak, to vylepšíme. Jde to taky trošku dovnitř. Uvidíme. Uvidíme, co ten zadek bude dělat. Předek tahá docela dobře. Tak tam to tahá docela fajn. Přidáme. Měkčí.
se nám to teďka trošku udělá. Že ta Fabia vole, ale... Váže pravá dva extra dlouhá. Zůstaň levo přes kopeček. Levá 6, váže 5. 40. A nepřehledná levá 3. Otevírá 6 extra, extra dlouhá. Utáhne na kopečku. Do pravé 6. A do levé 6 hodně dlouhé. Zůstaň levo přes skok. Zpomal a středem přes skok. Do levé 4. A pravá 4. Zůstaň levo 60. Zahni do nepřehledné pravé 2. Levá 3 extra dlouhá. Otevírá 6 a zůstaň vpravo přes kopeček. Pokračuje levá 6. A pozor, pravá 4. Zpomal 30. Levá 2 kolíkem. A zahni do zúžené pravé 2. Proč je to tak debilně udělané v téře, že o ten keř se to autopnuje zastaví? Do utažené pravé 3 otevírá. Do levé 4 přes kopeček. A zahni do krátké pravé 6. Skrz kolík a přes kopeček. Pravá 6 hodně dlouhá. Utáhne 5. 60. A nepřehledný pravý vracá. 50. A nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá 50. Prostě pravá ubere výkon a nepřenáší tě na kola, vole, to auto. Zahni do levé 4. Do pravé 4 neřeš. Váže levá 4 dlouhá neřeš. Otevírá 50. Kopeček a levá 3 neřeš. Do zúžení. A pravá 6. Jo. Zůstaň levo 80 a pravý ostrý vracák neřeš. Do kopce 50. Levá 6, do pravé 5. Otevírá přes kopeček 60. Zpomal pravá 5 dlouhá. Nepřehledný utažený levý vracák. Já to se dá restartovat, že? Vyjebané. Takové keříčky, ty vole, a ono se to o to zajebe, to auto. Do levé 3.
6 hodně dlouhá a zpomal v pravé 4 extra dlouhé. Pozor 30, zahni do pravé ostré. 50. Pravá 6 dlouhá. Ne, to auto prostě... Dolné 6 přes kopeček. Ne, tak na piču auto. 40 přes kopeček, váže levá 2 dlouhá. 80. Pravá 5 dlouhá dolíkem a přes kopeček pokračuje dlouze. Do levé 2 dlouhé. 40. A zahní do nepřehledné co pravé. Co čekat od škodovky, vole, že? A pravé 6. Zůstaň levo 80. Váže pravá 2 extra dlouhá. Zůstaň levo přes kopeček. Levá 6 váže 5. 40. A nepřehledná levá 3. Otevírá 6 extra extra dlouhá. Utáhne na kopečku. To jede, touto se sveze, má kousle kola a potom si ta hra rozmyslí, že přenese konečně krouťák, když držím ten plný plyn. A pak to teprve zahrábre, vole. A pravá 4. Zůstaň levo 60. Zahni do nepřehledné pravé 2. Levá 3 extra dlouhá. Otevírá 6 a zůstaň vpravo přes kopeček. Pokračuje levá 6. A pozor pravá 4. Zpomal 30. Levá 2 kolíkem. A zahni do zúžené pravé 2. Do levé 1 dlouhé. Otevírá 6 přes skok a kolík. Do utažené pravé 3 otevírá. Do levé 4 přes kopeček. Zas, a zahní do krátké pravé 6. To si tak brzdí těma kolama samo toho auto pravá vyjebané. Pravá 6 dlouhá. Utáhne 5. 60. A nepřehledný pravý vracá. 50. A nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá 50. Pravá 5 dlouhá utáhne a za křižovatkou. Zahni do levé 4. Do pravé 4 neřeš. Váže levá 4 dlouhá neřeš. Otevírá 50. Kopeček a levá 3 neřeš. Do zúžení. A pravá 6. Zůstaň levo 80. A pravý ostrý vracák neřeš. Do kopce 50. Levá 6. Do pravé 5. Otevírá přes kopeček. 60. Zpomal pravá 5 dlouhá. Nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá do kopce. Levá 6. Všecko do jedničky a pod plným. Aby to auto vůbec se dokázalo vytáhnout. Do levé 6. Strašnej krám, vole, ta škodovka. Přes skok. Levá 6 dlouhá zůstaň na vnitřku. Přes skok. Zpomal 100 a zahní do otevřeného pravého vracáku skrz křižovatku. 60. Levá 6. Zůstaň vpravo 80. Pravá 5. Do levé 6 skrz kolík a skok. 30 a krátká pravá 6. A zůstaň vlevo 30. Do pravé 4. Levá 4 dlouhá. Jsem to kurva nejebal. Otevřená do levé 2 skrz křižovatku. Levá 6 dlouhá přes kopeček. Zůstaň vlevo 30. A pravá 6 přes kopeček. Do levé 6 a zůstaň vpravo. Do levé 5. 30. Pravá 6. A ty krajnice levá 6 zůstaň dala. Na vnitřku přes kopeček. A pozor pravá 3 dlouhá. Váže levá 4 neřeš. Váže pravá 4 neřeš. Zůstaň vlevo přes kopeček. No, 40. Ty pičo. Levá 4 kolíkem. Do pravé 5 dlouhé a u stromu. Utáhne levý vracák. 40. Pravá 6 dlouhá přes kopeček utáhne a zpomal. Pravý vracák. 60. Středem přes kopeček. A pravá 6 kolíkem. 80. Nepřehledný levý vracák kolem stromu. Otevírá. A zůstaň vlevo 80. Zpomal levé 6. Pravý vracák. 50. Pravá 6. Otevírá středem přes kopeček. Do levé 6 zůstaň vpravo a zpomal 50. Před stromem do utaženého levého vracáku. 100 přes kopečky a hrvoli. Pravá 6.
zůstaň vlevo 80 a pravý vracák. Nebal se to, asi je moc brzo. Kopeček a levá 5. Pozor, záhni do pravé 4. Možná skočí. Otevírá do levé 5. Utáhne 3 extra dlouhá. Otevírá a utáhne přes kopeček. Pravá 4 hodně dlouhá. Do levé 4 dlouhé, přes skok. Dlouze otevírá. 30. Levá 4. Do pravé 4 dlouhé golíkem. Do levé 6. Ne. Do pravé 6 přes herbol. A už jsme tu zase. A levé 6 dlouhé přes kopeček. Otevírá 100 přes kopeček a zpomal. Do nepřehledné levé 1. Utáhne do vracáku v křižovatce. 70. Pravá 6 dlouhá přes kopeček. Tak jdeme tím nadiktované tady toto. Ten konec. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 100 zpomal. Pravá 3 dlouhá. Váže levá kosa. Do pravé 6 přes kopeček. A zůstaň vlevo 20. Pravá 3. 80. Do cíle a zastav. No, to strašně máte totiž to, jak ho řekne ta levá a pak je ta pravá, vole, a nevím proč to tam tak debilně je. Kdyby to neříkal a jenom řekl tu pravou, vole, tak se člověk tam nevyjebe prostě do toho, do té prdele, do té rokle tam. Vole, třetí, ale no. 7.34, vole. Ani nevím, jaký mám best, vole. Pičo, mi to teďka neukáže. Já nevím, kolik jsem měl předtím. Body damage, gearbox damage, track rod damage. Ty vole, samý damage. Kunda kokod jebat. Sedm 33, takže první jsem zajel lid, no? Asi. To je strašný, ty pičo. To nechám, jen to zfičí za minutu, ty vole, teda za 6 minut. Pod 6 minut dokonce. A já nevím, oni mají snad všechno pozapínané, ty vole. A lítají tak 10 cm nad cestou, protože to není možné. Keep it real. Achievement odemčen, výborně. To už jenom potřeboval, já si, že je dobrý. Možná si... To pohodí. Co jsou ten díry? We live.
6 přes skok. 80 z kopce, pravá 6 kolíkem. Pozor, levá 5 dlouhá utáhne přes kopeček. A zůstaň vpravo 50. Levá 3. Otevírá 80 a utáhne. Do levé 3. Otevírá 6 hodně dlouhá. A zpomal v pravé 4 extra dlouhé. Pozor 30. Zahni do pravé ostré. 50. Pravá 6 dlouhá. Do levé 6 přes kopeček. 40 přes kopeček, váže levá 2 dlouhá. 80. Pravá 5 dlouhá kolíkem a přes kopeček pokračuje dlouze. Do levé 2 dlouhé. 40 a záhni do nepřehledné pravé 2. A pravé 6. Zůstaň levo 80. Váže pravá 2 extra dlouhá. Zůstaň levo přes kopeček, levá 6, váže 5. A nepřehledná levá 3. Otevírá 6, extra, extra dlouhá. Utáhne na kopečku. Do pravé 6. A do levé 6 hodně dlouhé. Zůstaň levo přes skok. Zpomal a středem přes skok. Do levé 4. A pravá 4. Zůstaň levo 60. Zahni do nepřehledné pravé 2. Levá 3 extra dlouhá. Otevírá 6 a zůstaň vpravo přes kopeček. Pokračuje levá 6. A pozor pravá 4. Zpomal 30. Levá 2 kolíkem. A zahni do zúžené pravé 2. Do levé 1 dlouhé. Otevírá 6 přes skok na kolík. Do utažené pravé 3 otevírá. Do levé 4 přes kopeček. A zahni do krátké pravé 6. Skrz kolík a přes kopeček. Pravá 6 hodně dlouhá. Utáhne 5. 60. A nepřehledný pravý vracá. 50. A nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá 50. Pravá 5 dlouhá utáhne a za křižovatkou. Zahni do levé 4. Do pravé 4 neřeš. Váže levá 4 dlouhá neřeš. Otevírá 50. Kopeček a levá 3 neřeš. Do zúžení. A pravá 6. Zůstaň levo 80. A pravý ostrý vracák neřeš. Do kopce 50. Levá 6. Do pravé 5. Otevírá přes kopeček. 60. Zpomal pravá 5 dlouhá. Nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá do kopce. Levá 6 hodně dlouhá. 70 přes hrboli. Do levé 6. Do pravé 6 dlouhé. Přes skok. Levá 6 dlouhá zůstaň na vnitřku. Přes skok. Zpomal 100 a zahni do otevřeného pravého vracáku skrz křižovatku. 60. Levá 6. Zůstaň vpravo 80. Pravá 5. Do levé 6 skrz kolík a skok. 30 a krátká pravá 6. A zůstaň levo 30. Do pravé 4. A levá 4 dlouhá. Otevře a utáhne. Do levé 2 skrz křižovatku. Levá 6 dlouhá přes kopeček. Zůstaň levo 30. A pravá 6 přes kopeček. Do levé 6 a zůstaň vpravo. Zdár, Bulldog. Do levé 5. 30. Dojdi na tím speak. Pravá 6. Levá 6 zůstaň na vnitřku přes kopeček. A pozor, pravá 3 dlouhá. Váže levá 4 neřeš. Váže pravá 4 neřeš. Zůstaň levo přes kopeček 40. Toto musím vychytat. Levá 4 ta díra je tam, ty vole. Do pravé 5 dlouhé a u stromu. Utáhne levý vracák. 40. Pravá 6 dlouhá přes kopeček utáhne a zpomal. Pravý vracák.
60. Středem přes kopeček. A pravá 6 kolíkem. 80. Nepřehledný levý vracák kolem stromu. Otevírá. A zůstaň vlevo 80. Pozdě a blbě. Zkumal levé 6. Pravý vracák. 50. Pravá 6. Otevírá středem přes kopeček. Do levé 6 zůstaň vpravo a zkumal 50. Před stromem do utaženého levého vracáku. Sto přes kopečky a herboli. To? Tak si ho představuje. Pravá 6. Zůstaň vlevo 80. A pravý vracák. 180. Kopeček a levá 5. Pozor, zahni do pravé 4. Možná skočí. Otevírá. Do levé 5. Utáhne 3 extra dlouhá. Otevírá a utáhne přes kopeček. Pravá 4 hodně dlouhá. Do levé 4 dlouhé. Přes skok. Dlouze otevírá. 30. Levá 4. Do pravé 4 dlouhé kolíkem. Do levé 6. Do pravé 6 přes herbol. A levé 6 dlouhé přes kopeček. Otevírá 100 přes kopeček a zpomal. Do nepřehledné levé 1. Utáhne do vracáku křižovatce. 70. Pravá 6 dlouhá přes kopeček. Levá 6 přes herbol. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 100 zpomal. Pravá 3 dlouhá. Váže levá kosa. Do pravé 6 přes kopeček. A zůstaň vlevo 20. Pravá 3. 80. Do cíle a zastav. Fúha, minus 24 vteřin teď. 7.09. Ty pičo. Dobrý. Fú. A už nemůžu, ty vole. Víš, že vás denně jsem dojel i proti ajíčkům, kurva vole, a čtvrtej, vole. Tak vážně, to ajíčko je o 19 ještě rychlejší, jo? Ty pičo. Už jsem pěkně poskočil s tím časem, ty vole. 7200, byl jsem 11000, vole. S časem 7.33 a už mám 7.09. Tady já tu trať. Kdyby tam... Můj cíl by byl udělat ten časový rozdíl, abych měl od toho, co je úplně první, abych měl prostě rozdíl pod minutu. Což je... Což znamená, vole, o víc jak 13 vteřin ještě zrychlit, vole, na té trati. Pochu, nevím, jak to dělají. Pochu, já tu trať už jedu po čtvrté, ty vole, a stejně si ho nepamatuju. Stavení bych asi nechal. Tak. Pečetorina, to se mi docela líbí.
opět hodně dlouhá. Do levé 6 přes skok. 80 skokce. Pravá 6 políkem. Pozor, levá 5 dlouhá utáhne přes kopeček. A zůstaň vpravo 50. Levá 3. Otevírá 80 a utáhne. Do levé 3. Otevírá 6 hodně dlouhá. A zpomal v pravé 4 extra dlouhé. Pozor 30, zahni do pravé ostré. 50. Pravá 6 dlouhá. Do levé 6 přes kopeček. Už mám 4 vteřiny rozdíl. 40 přes kopeček. Váže levá 2 dlouhá. 80. Pravá 5 dlouhá dolíkem a přes kopeček pokračuje dlouze. Do levé 2 dlouhé. 40 a zahni do nepřehledné pravé 2. A pravé 6. Zůstaň levo 80. Váže pravá 2 extra dlouhá. Zůstaň levo přes kopeček. Levá 6 váže 5. 40. A nepřehledná levá 3. Otevírá 6 extra extra dlouhá. Utáhne na kopeček. Pravé 6 a do levé 6 hodně dlouhé. Zůstaň levo přes skok. Zpomal a středem přes skok. Do levé 4. A pravá 4. Zůstaň levo 60. Zahni do nepřehledné pravé 2. Levá 3 extra dlouhá. Otevírá 6 a zůstaň vpravo přes kopeček. Pokračuje levá 6. A pozor, pravá 4. Zpomal 30. Levá 2 bolíkem. A zahni do zúžené pravé 2. Do levé 1 dlouhé. Otevírá 6 přes skok na bolík. Do utažené pravé 3 otevírá. Do levé 4 přes kopeček. A zahni do krátké pravé 6. Skrz bolík a přes kopeček. Pravá 6 hodně dlouhá. Utáhne 5. 60. A nepřehledný pravý vracá. 50. A nepřehledný utažený levý vracá. Otevírá 50. Pravá 5 dlouhá utáhne a za křižovatkou. Zahni do levé 4. Do pravé 4 neřeš. Váže levá 4 dlouhá neřeš. Otevírá 50. Kopeček a levá 3 neřeš. Do zúžení. A pravá 6. Zůstaň levo 80 a pravý ostrý vracák neřeš. Do kopce 50. Levá 6, do pravé 5. Otevírá přes kopeček 60. Zpomal pravá 5 dlouhá. Nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá do kopce. Levá 6 hodně dlouhá. 70 přes heboli. Do levé 6. Do pravé 6 dlouhé, přes skok. Levá 6 dlouhá, zůstaň na vnitřku. Přes skok. Zpomal 100 a zahni do otevřeného pravého vracáku skrz křižovatku. 60. Levá 6. Zůstaň vpravo 80, pravá 5. Do levé 6 skrz bolík a skok. 30 a krátká pravá 6 a zůstaň vlevo 30. Do pravé 4. A levá 4 dlouhá. Otevře a utáhne. Do levé 2 skrz křižovatku. Levá 6 dlouhá přes kopeček. Zůstaň vlevo 30. A pravá 6 přes kopeček. Do levé 6 a zůstaň vpravo. Do levé 5. 30. Pravá 6. Levá 6 zůstaň na vnitřku přes kopeček. A pozor, pravá 3 dlouhá. Váže levá 4 neřeš. Váže pravá 4 neřeš. Zůstaň vlevo přes kopeček 40. Levá 4 golíkem. Do pravé 5 dlouhé a u stromu. Utáhne levý vracák. 40. Pravá 6 dlouhá přes kopeček utáhne a zpomal. Pravý vracák. 60. Středem přes kopeček. A pravá 6 golíkem. 80. Nepřehledný levý vracák kolem stromu. Otevírá. A zůstaň levo 80. Zpomal levé 6. Pravý vracák. 50.
6. Otevírá středem přes kopeček. Do levé 6 zůstaň vpravo a zpomal 50. Před stromem do utaženého levého vracáku. 100 přes kopečky a hrboli. Pravá 6. Zůstaň levo 80. A pravý vracák. 180. Kopeček a levá 5. Těch šutrů tam, ty vole. Pozor, záhni do pravé 4. Možná skočí. Otevírá. Do levé 5. Utáhne 3 extra dlouhá. Otevírá a utáhne přes kopeček. Pravá 4 hodně dlouhá. Do levé 4 dlouhé. Přes skok. Dlouze otevírá. 30. Levá 4. Do pravé 4 dlouhé golíkem. Do levé 6. Do pravé 6 přes herbol. A levé 6 dlouhé přes kopeček. Nesmím se nechat zlákat to zkrácovat tady, vole. Do nepřehledné levé 1. Zebu napravu, vole. Utáhne do vracáku v křižovatce. 70. Pravá 6 dlouhá přes kopeček. Levá 6 přes herbol. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 100 zpomal. Pravá 3 dlouhá. Váže levá kosa. Do pravé 6 přes kopeček. A zůstaň vlevo 20. Pravá 3. 80. Do cíle a zastav. Osada stržen jsem lepší. 6.52. Yes. No ale já to, že jsem to měl spravené, tak je to teda pěkně křivé, ty vole, to auto. Já i první jsem zvládl do jedhle. Předěl jsem náročné ajíčka. A víš, poskočil jsem se 4000 jenule. Pecka. Tak. Stejně vole zapnu ten pojebaný aerolíka a stejně si vysekám v první zatáčce. Ale dobrý, s tím autem už se dá trošku jezdit, vole. Ale jinak je to mrtka, vole, uklouzaná, skurvená, vyjebaná, vole, škodovka. A bez výkonu, protože to fakt netahá, vole. Než trošku přiměkčím ten předek, když najdu nějaký díry, ať mě to nevykopne. Tak, poslední trať. A potom mám tu druhou nejdelší trať tady. Poměkčím ještě předek a už by to mohlo jíst. Pravá 5 hodně dlouhá. Do levé 6 přes skok. 80 skokce. Pravá 6 kolíkem. Pozor, levá 5 dlouhá utáhne přes kopeček. A zůstaň vpravo 50, levá 3. Otevírá 80 a utáhne, do levé 3. Otevírá
6 hodně dlouhá a zpomal v pravé 4 extra dlouhé. No, poskakuje to, ale už pozor, 30, není to až tak... Pravé ostré. Není to až tak tvrdé, dobré. 50. Pravá 6 dlouhá. Do levé 6 přes kopeček. 40 přes kopeček, váže levá 2 dlouhá. 80. Pravá 5 dlouhá dolíkem a přes kopeček pokračuje dlouze. Do levé 2 dlouhé. A zahni do nepřehledné pravé 2. A pravé 6. Zůstaň vlevo 80. Váže pravá 2 extra dlouhá. Zůstaň vlevo přes kopeček. Levá 6 váže 5. 40. A nepřehledná levá 3. Otevírá 6 extra extra dlouhá. Utáhne na kopečku. Do pravé 6. A do levé 6 hodně dlouhé. Zůstaň vlevo přes skok. Zpomal a středem přes skok. Do levé 4. A pravá 4. Zůstaň vlevo 60. Zahni do nepřehledné pravé 2. Levá 3 extra dlouhá. Otevírá 6 a zůstaň vpravo přes kopeček. Pokračuje levá 6. A pozor, pravá 4. Zpomal 30. Levá 2 bolíkem. A zahni do zúžené pravé 2. Do levé 1 dlouhé. Otevírá 6 přes skok a bolík. Do utažené pravé 3 otevírá. Do levé 4 přes kopeček. A zahni do krátké pravé 6. Skrz bolík a přes kopeček. Pravá 6 hodně dlouhá. Utáhne 5. 60. A nepřehledný pravý vracá. 50. A nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá 50. Aha. Zase v piči gumička, vole. S tím ale můžu jet, vole. Kurde do hajzlu. Tam musím dát pružiny, ty vole. Nějak. Kde se kurva jebka, vole, šroubková. Kurva, už jsem byl vteřinou ještě lepší do píče a stěhaj, musí si to tady rozmrdat, ty vole.
mechanici, ty vole, Formule 1. Rychle vyměnit, vole, řadičku. A jde se dál. Tak. Pravá pět dlouhá utáhne a za křižovatku. Zahni do levé čtyři. Do pravé čtyři neřeš. Váže levá čtyři dlouhá neřeš. Otevírá 50. Kopeček a levá 3 neřeš. Do zúžení. A pravá 6. Zůstaň vlevo 80. A pravý ostrý vracák neřeš. Do kopce 50. Levá 6. Do pravé 5. Otevírá přes kopeček. 60. Zpomal pravá 5 dlouhá. Nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá do kopce. Levá 6 hodně dlouhá. 70 přes reboli. Do levé 6. Do pravé 6 dlouhé. Přes skok. Levá 6 dlouhá zůstaň na vnitřku. Přes skok. Zpomal 100 a zahni do otevřeného pravého vracáku skrz křižovatku. 60. Levá 6. Zůstaň vpravo 80. Pravá 5. Tak, to dobře vyšlo. Do levé 6 skrz kolík a skok. 30 a krátká pravá 6 a zůstaň vlevo 30. Do pravé 4. A levá 4 dlouhá. Otevře a utáhne. Do levé 2 skrz křižovatku. Levá 6 dlouhá přes kopeček. Zůstaň vlevo 30. A pravá 6 přes kopeček. Do levé 6 a zůstaň vpravo. Do levé 5. 30. Pravá 6. Levá 6 zůstaň na vnitřku přes kopeček. A pozor, pravá 3 dlouhá. Váže levá 4 neřeš. Váže pravá 4 neřeš. Zůstaň vlevo přes kopeček 40. Levá 4 kolíkem. Do pravé 5 dlouhé a u stromu. Utáhne levý vracák. 40. Pravá 6 dlouhá přes kopeček utáhne a zpomal. Dobře. Pravý vracák. 60. Středem přes kopeček. A pravá 6 kolíkem. 80. Nepřehledný levý vracák kolem stromu. Otevírá. A zůstaň vlevo 80. Zpomal levé 6. Pravý vracák. 50. Pravá 6. Otevírá středem přes kopeček. Do levé 6 zůstaň vpravo a zpomal 50. Před stromem do utaženého levého vracáku. 100 přes kopečky a hrvoli. Pravá 6. Zůstaň vlevo 80. A pravý vracák. 180. Kopeček a levá 5. Pozor, zahni do pravé 4. Možná skočí. Otevírá. Do levé 5. Utáhne 3 extra dlouhá. Otevírá a utáhne 3 kopeček. To je v kundě. Pravá 4 hodně dlouhá. Vážně? Dlouze otevírá. 30. Ale rekord jsem si udělal. Levá 4. Do pravé 4 dlouhé kolíkem. Do levé 6. Do pravé 6 přes herbol. A levé 6 dlouhé přes kopeček. Ještě netahá to. Otevírá 100 přes kopeček a zpomal. Do nepřehledné levé 1. Utáhne do vracák v křižovatce. 70. Pravá 6 dlouhá přes kopeček. Levá 6 přes herbol. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 100 zpomal. Pravá 3 dlouhá. Váže levá kosa. Do pravé 6 přes kopeček. A zůstaň vlevo 20. Pravá 3. 80. Do cíle a zastav. Hello! Great driving, jo.
Yeah, accident all the time. Roll over, roll over and roll over. Tak, bude další. Proč je tu zase jenom jedna? Takže... No. Tak, tu to máme zase jinou trať, takže... Šutr na vnitřku, vole. Piču, ten rozpis tady v té hře stojí tak za piču totální. Pravá 3 otevírá. Zůstaň vpravo 60. Levá 5. 50. A to jsem to ani neskracoval. 90. Pravá 6. Utáhne 3 přes kopeček. Váže levá 4. 60. Středem přes kopeček, 30 po levu, a levá 6 přes kopeček, 100. Levá 6, utáhne 5 přes kopeček, a do pravé 6, 120. Středem přes skok, pozor na kámen vpravo, zpomal 90 a levá 1. Váže utažená pravá 1, 30. Do levé 2 neřeš, 30. Pravá 4 dlouhá otevírá přes kopeček, 40. Pravá 5. Váže levá 4 neřeš. Otevírá přes kopeček, 30. Pravá 6. Levá 6 dlouhá. Otevírá přes kopeček, 50. Pravá 6 extra extra dlouhá skrz křižovatku. A přes skok. Zpomal 50. Zadní do pravé 3 dlouhé. Prostě neřeš nic, vole. Chud. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček. 30. Pravá 6. Do levé 4 dlouhé. 30. Pravá 3. Váže levá 4.
Zůstaň vpravo 80. Pesíčko levá 6 úzká. A pravá 6 neřeš. Středem 80. Pravá 6. Do levé 5. To neřeš, aby to říká do pravé 6 neřeš. Stop přes herbory. Píčo, mě si pravá 3. Spojil, já si myslím, že tam vede cesta. 50. A zahni do levé 1 dlouhé. Do pravé 6 přes kopeček extra dlouhé. Tomu říká levá 1 dlouhá? Dítě je to vracák. Říkám, že ten koněstr mají úplně na kokot ty rozpisy, úplně, nevím, který kripl to dělal. 80, levá 2, dlouze otevírá, 60. Pravá 3, hodně dlouhá, otevírá přes kopeček, 100. Levá 6, a středem přes skok, 100. Levá 3. Do pravé 5 a středem přes kopeček. 40. Levá 3 neřeš do zúžení. 50. Pravá 3 neřeš. Otevírá 120. Přes herboli a skoky. A krátká pravá 5 neřeš. Váže levá 6 extra dlouhá přes herboli. 100 přes herboli. Vážně. Pravá 5 neřeš. Je to dole normální, pět. Vole. Utáhne úzká 2. Otevírá 6 dlouhá, 40, středem přes skok, 60 pozor sráz na vnějšku, pravá 5, váže levá 3 dlouhá vtáhne, 50, skok, váže pravá 3 hodně dlouhá, otevírá 50 a pozor levá 2 hodně dlouhá, do pravé 6, středem přes skok, mírná pravá 6, zůstaň vlevo 80 a pozor, pravá 2 neřeš. Váže levá 3 dlouhá, otevírá středem přes kopeček, 50. Pravá 5. Váže levá 4. Otevírá 100. Zůstaň vlevo přes skok, 100 a otevřená pravá 2. Zůstaň vpravo přes křižovatku a pozor, vlevo přes skok, váže levá 4, 40, skok a 50 přes herboli, levá 4, do pravé 5, do levé 6 úzké, 50, levá 4, do pravé 4 neřeš, do levé 4 přes kopeček a do pravé 6, zpomal středem přes kopeček 50 a nepřehledná pravá 2. Levá 6 hodně dlouhá. Utáhne 3. 50. Zůstaň vlevo. A utažená pravá 1 dlouhá. Středem přes kopeček. Do levé 4. Váže pravá 3 neřeš. Levá 6 extra extra dlouhá. 70. Pravá 3. Otevírá. Pesíčko pravá 6. Do levé 6. Zůstaň vpravo 220 skrz křižovatku. Krátká levá 4. Váže levá 6. Zůstaň vpravo 80. Aha. Levá 6. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček. Do pravé 5 dlouhé. Do levé 6 přes kopeček. Utáhne 5. Vadí, učíme se. Do pravé 6. Váže levá 4 utáhne. A váže pravá 6. 100. Levá 5 dlouhá. Utáhne 3. 70. Pravá 6. A levá 6 extra extra dlouhá. Přes skok. 70. To je pravá horší 5, trať než ta minulá. 50. Tady není vůbec levá 3 vidět. Dlouhá. Přes ty skurvené keříčky, vole. Stromy. A zůstaň vpravo 100. Levá 6 přes skok.
a zůstaň vpravo přes kopeček. Levá 5. Zpomal 30, pravá 4. Utáhne 2 dlouhá, otevírá 80. Pravá 4 přes kopeček. Do levé 6. Otevírá přes kopeček. Do pravé 6 dlouhé. Do levé 5. Do pravé 6 přes kopeček hodně dlouhé. Zpomal 30 a zahni do levé 1. Otevře a utáhne. Levá 3 dlouhá přes kopečky. A nepřehledná pravá 2 dlouhá. Krátká levá 5 přes kopeček, váže pravá 5 hodně dlouhá. Pravá 6, váže pravá 3. Do pravé 3, do levé 5 a do pravé 6. 70, do cíle. Středem přes skok 80 a zastav. 48 vteřin, jo, ale to je od toho. 7.48, ale jo? No ne, počkej. Ty pičo, 2 minuty. Takže tahle trať je ještě delší než tamta, ještě horší, vole, a někdo na to má ještě lepší čas než na té trati, jo? Mi chce říct, jako. Uchu, však on to zajel za 5.46? Ne, hovno, ještě víc. 5.39, vole? Jak jako? A tam na té trati předtím, kurva, je kratší, je lepší, ty vole, a tam má někdo za ten čas 5.50 nejlepší, nebo kvůli tomu. Nebo nějak tak, ty vole. Ochu, co to tady jezdí za čítry, ty vole? Nechápu. Fakt nechápu, ty vole. A tak to já mám normálně touhle dobou každý rok, to je menší křipka. Ještě něco, nemám teď čas, potřebuji něco důležitého. Ale dobré, neřeším pičovní. Dál, ještě něco? Dobré, dár. Jo, čau. Pičoviny, vole, myslíte.
Super. Dostanu kontrol. Bandu. Pěkné. Pěknou hra. No, to je fajn, dostat kontrol, tak, zarem. Pravá 3 otevírá, zůstaň vpravo 60, levá 5, 50 a středem přes skok 90, pravá 6. Utáhne 3 přeskopeček. Váže levá 4. 60. Středem přeskopeček. 30 polev. A levá 6 přeskopeček. 100. Levá 6. Utáhne 5 přeskopeček. A do pravé 6. 120. Středem přeskok. Pozor na kámen vpravo. Zpomal 90 a levá 1. Váže utažená pravá 1. 30. Do levé 2 neřeš. 30. Pravá 4 dlouhá otevírá přes kopeček. 40. Pravá 5. Váže levá 4 neřeš. Otevírá přes kopeček. 30. Pravá 6. Levá 6 dlouhá. Otevírá přes kopeček. 50. Pravá 6 extra extra dlouhá skrz křižovatku. A přes skok. Zpomal 50. Zahni do pravé 3 dlouhé. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček. 30. Pravá 6. Do levé 4 dlouhé. 30. Pravá 3. Váže levá 4. Zůstaň vpravo 80. Esíčko levá 6 úzká. A pravá 6 neřeš. Středem 80. Pravá 6. Do levé 5. Do pravé 6 neřeš. 100 přes herboli. Pravá 3. Otevírá. 50. A zahni do levé 1 dlouhé. Do pravé 6 přes kopeček extra dlouhé. Utáhne 4. Váže levá 6. 80. A pravá 2 dlouhá. 80. Levá 2. Dlouze otevírá. 60. Pravá 3 hodně dlouhá. Otevírá přes kopeček. 100. Levá 6. A středem přes skok. 100. Levá 3. Do pravé 5 a středem přes kopeček. 40. Levá 3 neřeš do zúžení. 50. Pravá 3 neřeš. Otevírá 120. Přes herboli a skoky. A krátká pravá 5 neřeš. Váže levá 6 extra dlouhá přes herboli. 100 přes herboli. Pravá 5 neřeš. Do levé 5. Musel se blízko, že středu té cesty, ty vole. Otevírá 6 dlouhá. 40. Bo si rozsekám gumy. Středem přes skok. 60 pozor zráz na vnějšku. Pravá 5. Váže levá 3 dlouhá utáhne. 50. Skok. Váže pravá 3 hodně dlouhá. Otevírá 50. A pozor, levá 2 hodně dlouhá. Do pravé 6. Středem přes skok. Mírná pravá 6. Zůstaň vlevo 80 a pozor. Pravá 2 neřeš. Váže levá 3 dlouhá. Otevírá středem přes kopeček. 50. Pravá 5.
Váže levá 4. Otevírá to. Zůstaň vlevo přes skok. Stop a otevřená pravá 2. Zůstaň vpravo přes křižovatku a pozor. Vlevo přes skok. Váže levá 4. 40. Skok a 50 přes herboli. Levá 4. Do pravé 5. Do levé 6 úzké. 50. Levá 4. Do pravé 4 neřeš. Do levé 4 přes kopeček. A do pravé 6. Zpomal středem přes kopeček 50. A nepřehledná pravá 2. Levá 6 hodně dlouhá. Utáhne 3. 50. Zůstaň vlevo. A utažená pravá 1 dlouhá. Středem přes kopeček. Do levé 4. Váže pravá 3 neřeš. Levá 6 extra extra dlouhá. 70. Pravá 3. Otevírá. Desíčko pravá 6. Do levé 6. Zůstaň vpravo 220 skrz křižovatku. Krátká levá 4. Váže levá 6. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček. Do pravé 5 dlouhé. Do levé 6 přes kopeček. Utáhne 5. Ne. Tam má říct, kurva, pozor, šutr. Váže levá 4 utáhne a váže pravá 6. 100. Levá 5 dlouhá. Utáhne 3. 70. Pravá 6. A levá 6 extra extra dlouhá. Přes skok. 70. Pravá 5. 50. Levá 3 dlouhá. A zůstaň vpravo 100. Levá 6 přes skok a zůstaň vpravo přes kopeček. Levá 5. Zpomal 30, pravá 4. Utáhne 2 dlouhá. Otevírá 80. Pravá 4 přes kopeček. Do levé 6. Otevírá přes kopeček. Do pravé 6 dlouhé. Do levé 5. Do pravé 6 přes kopeček hodně dlouhé. Zpomal 30 a zahni do levé 1. Otevře a utáhne. Levá 3 dlouhá přes kopečky. A nepřehledná pravá 2 dlouhá. 60. Krátká levá 5 přes kopeček. Váže pravá 5 hodně dlouhá. Pravá 6. Váže pravá 3. Do pravé 3. Do levé 5 a do pravé 6. 70. Do cíle. Středem přes skok 80 a zastav. Je tady jenom v rozlišení těch sekin. Kolik stovek lidí se vejde do jedné vteřiny, ty vole. Thank you.
Tak, potřebujeme pauzičku. Nevím, jak to ten týpek, vole, mohl hrát, vole, 20 hodin v kuse tu hru, ty vole. Už teď mě to nebaví. Pravá 3 otevírá. Zůstaň vpravo 60. Levá 5, 50 a středem přes skok 90. Pravá 6, utáhne 3 přes kopeček. Váže levá 4, 60, středem přes kopeček, 30 polev a levá 6 přes kopeček, 100. Levá 6, utáhne 5 přes kopeček a do pravé 6, 120. Středem přes skok, pozor na kámen vpravo, zpomal 90 a levá 1. Váže utažená pravá 1. 30. Do levé 2 neřeš. 30. Pravá 4 dlouhá otevírá přes kopeček. 40. Pravá 5. Váže levá 4 neřeš. Otevírá přes kopeček. 30. Pravá 6. Levá 6 dlouhá. Otevírá přes kopeček. 50. Pravá 6 extra extra dlouhá skrz křižovatku. A přes skok. Zpomal 50. Zahni do pravé 3 dlouhé. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček. 30. Pravá 6. Do levé 4 dlouhé. 30. Pravá 3. Váže levá 4. Zůstaň vpravo 80. Desíčko levá 6 úzká. A pravá 6 neřeš. Středem 80. Pravá 6. Do levé 5. Do pravé 6 neřeš. 100 přes herboli. Pravá 3. Otevírá. 50. A zahni do levé 1 dlouhé. Do pravé 6 přes kopeček extra dlouhé. Utáhne 4. Váže levá 6. 80. A pravá 2 dlouhá. 80. Levá 2. Dlouze otevírá. 60. Pravá 3 hodně dlouhá. Otevírá přes kopeček. 100. Levá 6. A středem přes skok. 100. Levá 3. Do pravé 5 a středem přes kopeček. 40. Levá 3 neřeš do zúžení. 50. Pravá 3 neřeš. Otevírá 120. Přes herboli a skoky. A krátká pravá 5 neřeš. Váže levá 6 extra dlouhá přes herboli. 100 přes herboli. Pravá 5 neřeš. Do levé 5. Utáhne úzká 2. Otevírá 6 dlouhá. 40. Středem přes skok. 60 pozor sráz na vnějšku. Pravá 5. Váže levá 3 dlouhá utáhne. 50. Skok. Váže pravá 3 hodně dlouhá. Otevírá 50. A pozor, levá 2 hodně dlouhá. Do pravé 6. Středem přes skok. Mírná pravá 6. Zůstaň vlevo 80 a pozor. Pravá 2 neřeš. Váže levá 3 dlouhá. Otevírá středem přes kopeček. 50. Pravá 5. Váže levá 4. Otevírá 100. Zůstaň vlevo přes skok. 100 a otevřená pravá 2. Osmdesát. Zůstaň vpravo přes křižovatku a pozor. Vlevo přes skok. Váže levá 4. 40.
skok a 50 přes herboli. Levá 4, do pravé 5. Do levé 6 úzké, 50, levá 4. Do pravé 4 neřeš. Do levé 4 přes kopeček a do pravé 6. Zpomal středem přes kopeček 50 a nepřehledná pravá 2. Levá 6 hodně dlouhá. Utáhne 3. 50. Zůstaň vlevo a utažená pravá 1 dlouhá. Středem přes kopeček. Do levé 4. Váže pravá 3 neřeš. Levá 6 extra extra dlouhá. Ty pičo, 70. Já si pravá piču to. Otevírá. Já si prdel, že, vole? Minutu. Aha. Dobrý, no. Desíčko pravá 6. Do levé 6. Zůstaň vpravo 220 skrz křižovatku. Krátká levá 4. Váže levá 6. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček, do pravé 5 dlouhé. Do levé 6 přes kopeček, utáhne 5. No to ten neřekne, ten neřík. Tak důležité informace to prostě neříká v té hře, vole. Tam je kurva šutr, vole. Váže levá 4 utáhne. A váže pravá 6. 100. Zas. Nakopává najednou všecko, co je, kurva! Levá 5 dlouhá. Utáhne 3. 70. Pravá 6. A levá 6 extra extra dlouhá. Přes skok. 70. Pravá 5. 50. Levá 3 dlouhá. A zůstaň vpravo 100. Levá 6 přes skok. A zůstaň vpravo přes kopeček. Levá hrozný, vole! Zpomal 30. O co se to furt chytá tady v té dementní hře, ty auta, vole? Těma zadkama, vole. Pravá 4. Utáhne 2 dlouhá. Otevírá 80. Pravá 4 přes kopeček. Do levé 6. Otevírá přes kopeček. Do pravé 6 dlouhé. Do levé 5. Do pravé 6 přes kopeček hodně dlouhé. Zpomal 30 a zahni do levé 1. Otevře a utáhne. Levá 3 dlouhá přes kopečky. A nepřehledná pravá 2 dlouhá. 60. Krátká levá 5 přes kopeček. Váže pravá 5 hodně dlouhá. Pravá 6. Váže pravá 3. Do pravé 3. Do levé 5 a do pravé 6. 70. Do cíle. Středem přes skok 80 a zastav. Mě to kurva jebe. Neskutečně toto jebe. Piču, ty auta jsou jak do šipky, vole. Vzadu pičou 2 metry delší. A všude se to kurva zasekává. Pičo, neviditelné kolize, ty vole.
začínám zrovna tak tou dlouhou. Tak jedem na to, no. Akorát se hned rozsekám. Tak, soustředíme se. Pravá 3 otvírá. Zůstaň vpravo 60. Levá 5. 50. A středem přes skok 90. Pravá 6. Utáhne 3 přes kopeček. Váže levá 4. 60. Středem přes kopeček. 30 polev. A levá 6 přes kopeček. 100. Levá 6. Utáhne 5 přes kopeček. A do pravé 6. 120. Středem přes skok. Pozor na kámen vpravo. Zpomal 90 a levá 1. Váže utažená pravá 1. 30. Do levé 2 neřeš. 30. Pravá 4 dlouhá otevírá přes kopeček. 40. Pravá 5. Váže levá 4 neřeš. Otevírá přes kopeček. 30. Pravá 6. Levá 6 dlouhá. Otevírá přes kopeček. 50. Pravá 6 extra dlouhá skrz křižovatku. A přes skok. Zpomal 50. Zahni do pravé 3 dlouhé. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček. 30. Pravá 6. Do levé 4 dlouhé. 30. Pravá 3. Váže levá 4. Zůstaň vpravo 80. Desíčko levá 6 úzká. A pravá 6 neřeš. Středem 80. Pravá 6. Do levé 5. Do pravé 6 neřeš. 100 přes herboli. Pravá 3. Otevírá. 50. A zahni do levé 1 dlouhé. Do pravé 6 přes kopeček extra dlouhé. Utáhne 4. Váže levá 6. 80. A pravá 2 dlouhá. 80. Levá 2. Dlouze otevírá. 60. Pravá 3 hodně dlouhá. Otevírá přes kopeček. 100. Levá 6. A středem přes skok. 100. Levá 3. Do pravé 5 a středem přes kopeček. 40. Levá 3 neřeš do zúžení. 50. Pravá 3 neřeš. Otevírá 120. Přes herboli a skoky. A krátká pravá 5 neřeš. Váže levá 6 extra dlouhá přes herbory.
100 přes herbory. Pravá 5 neřeš. Do levé 5. Utáhne úzká 2. Otevírá 6 dlouhá. 40. Středem přes skok. 60 pozor sráz na mějšku. Pravá 5. Váže levá 3 dlouhá utáhne. 50. Skok. Váže pravá 3 hodně dlouhá. Otevírá 50. A pozor, levá 2 hodně dlouhá. Do pravé 6. Středem přes skok. Mírná pravá 6. Zůstaň levo 80 a pozor, pravá 2 neřeš. Váže levá 3 dlouhá. Otevírá středem přes kopeček. 50. Pravá 5. Váže levá 4. Otevírá 100. Zůstaň levo přes skok. 100 a otevřená pravá 2. Zůstaň vpravo přes křižovatku a pozor. Vlevo přes skok. Váže levá 4. 40. Skok a 50 přes herboli. Levá 4. Do pravé 5. Do levé 6 úzké. 50. Levá 4. Do pravé 4 neřeš. Do levé 4 přes kopeček. A do pravé 6. Zpomal středem přes kopeček 50. A nepřehledná pravá 2. Levá 6 hodně dlouhá. Utáhne 3. 50. Dementní auto. Zůstaň vlevo. Papírový dráček dlouhá. Středem přes kopeček. Do levé 4. Váže pravá 3 neřeš. Levá 6 extra dlouhá. 70. Pravá 3. Otevírá. Desíčko pravá 6. Do levé 6. Zůstaň vpravo 220 skrz křižovatku. Krátká levá 4. Váže levá 6. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček. Do pravé 5 dlouhé. Do levé 6 přes kopeček. Utáhne 5. Přesně. Kurva, tady má říct do piče, vymrdané šutry! Do pravé 6. Váže levá 4 utáhne. A váže pravá 6. 100. Levá 5 dlouhá. Utáhne 3. 70. Pravá 6. A levá 6 extra dlouhá. Přes skok. 70. Pravá 5. 50. Levá 3 dlouhá. A zůstaň vpravo 100. Levá 6 přes skok. To si dělá prdel! Zpičná sračka vyjebaná! Hej. A zůstaň vpravo přes kopeček. Levá 5. Zpomal 30. Pravá 4. Utáhne 2 dlouhá. Otevírá 80. Pravá 4 přes kopeček. Do levé 6. Otevírá přes kopeček. Do pravé 6 dlouhé. Do levé 5. Do pravé 6 přes kopeček hodně dlouhé. Zpomal 30 a zahni do levé 1. Otevře a utáhne. Levá 3 dlouhá přes kopečky. A nepřehledná pravá 2 dlouhá. Nejhorší sračka auto, vole, škodovka, vole. Krátká levá 5 přes kopeček. Váže pravá 5 hodně dlouhá. Pravá 6. Váže pravá 3. Do pravé 3. Do levé 5 a do pravé 6. 70. Do cíle. Středem přes skok 80 a zastav. Super, 45 vteřin. V píči někde, vole.
jsem to Jarzak za 703, ty vole. Přesně to vykurvené místo, vole, tam namrdají šutry a prostě stejně dělo neřekne, aby jel prostě mimo, ne, prostě vole, ne, nejvíc, nejhorší vždycky místa a tady v té sračce to prostě neříká, vole. Tak, z těch, co to dojeli, 129, jsem 98. XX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 
Kokotina. Hodně dlouhá. Do levé 6 přes skok. 80 z kopce. Pravá 6 bolíkem. Pozor, levá 5 dlouhá utáhne přes kopeček. A zůstaň vpravo 50. Levá 3. Otevírá 80 a utáhne. Do levé 3. Otevírá 6 hodně dlouhá. A zpomal v pravé 4 extra dlouhé. Pozor 30. Zahni do pravé ostré. 50. Pravá 6 dlouhá. Do levé 6 přes kopeček. 40 přes kopeček. Váže levá 2 dlouhá. 80. Pravá 5 dlouhá dolíkem a přes kopeček pokračuje dlouze. Do levé 2 dlouhé. 40. A zahni do nepřehledné pravé 2. A pravé 6. Zůstaň vlevo 80. Váže pravá 2 extra dlouhá. Zůstaň vlevo přes kopeček. Levá 6 váže 5. 40. A nepřehledná.
tři. Otevírá šest extra extra dlouhá. Utáhne na kopečku. Do pravé šest. A do levé šest hodně dlouhé. Zůstaň vlevo přes skok. Zpomal a středem přes skok. Do levé čtyři. A pravá čtyři. Zůstaň vlevo 60. Zahni do nepřehledné pravé dva. Levá tři extra dlouhá. Otevírá šest a zůstaň vpravo přes kopeček. Pokračuje levá šest. A pozor, pravá čtyři. Zpomal 30. Levá dva bolíkem. A zahni do zúžené pravé dva. Do levé jedna dlouhé. Otevírá šest přes skok a bolík. Do utažené pravé tři otevírá. Do levé čtyři přes kopeček. A zahni do krátké pravé šest. Skrz bolík a přes kopeček. Pravá šest hodně dlouhá. Utáhne pět. 60. A nepřehledný pravý vracá. 50. A nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá 50. Pravá 5 dlouhá utáhne a za křižovatku. Zahni do levé 4. Do pravé 4 neřeš. Váže levá 4 dlouhá neřeš. Otevírá 50. Kopeček a levá 3 neřeš. Do zúžení. A pravá 6. Zůstaň vlevo 80. A pravý ostrý vracák neřeš. Do kopce 50. Levá 6. Do pravé 5. Otevírá přes kopeček. 60. Zpomal pravá 5 dlouhá. Nepřehledný utažený levý vracák. Otevírá do kopce. Levá 6 hodně dlouhá. 70 přes hrboli. Do levé 6. Do pravé 6 dlouhé. Přes skok. Levá šest dlouhá zůstaň na vnitřku. Přes skok. Zpomal 100 a zahni do otevřeného pravého vracáku skrz křižovatku. 60. Levá 6. Zůstaň vpravo 80. Pravá 5. Do levé 6 skrz kolík a skok. 30 a krátká pravá 6 a zůstaň vlevo 30. Do pravé 4. A levá 4 dlouhá. Otevře a utáhne. Do levé 2 skrz křižovatku. Levá 6 dlouhá přes kopeček. Zůstaň vlevo 30. A pravá 6 přes kopeček. Do levé 6 a zůstaň vpravo. Do levé 5. 30. Pravá 6. Levá 6 zůstaň na vnitřku přes kopeček. A pozor, pravá 3 dlouhá. Váže levá 4 neřeš. Váže pravá 4 neřeš. Zůstaň vlevo přes kopeček 40. Levá 4 bolíkem. Do pravé 5 dlouhé a u stromu. Utáhne levý vracák. 40. Pravá 6 dlouhá přes kopeček utáhne a zpomal. Pravý vracák. 60. Středem přes kopeček. A pravá 6 bolíkem. 80. Nepřehledný levý vracák kolem stromu. Otevírá. A zůstaň vlevo 80. Zpomal v levé 6. Pravý vracák. 50. Pravá 6. Otevírá středem přes kopeček. Do levé 6 zůstaň vpravo a zpomal 50. Před stromem do utaženého levého vracáku. 100 přes kopečky a hrboli. Pravá 6. Zůstaň vlevo 80. A pravý vracák. 180. Kopeček a levá 5. Pozor, zahni do pravé 4. Možná skočí. Otevírá. Do levé 5. Utáhne 3 extra dlouhá. Otevírá a utáhne přes kopeček. Pravá 4 hodně dlouhá. Do levé 4 dlouhé. Přes skok. Dlouze otevírá. 30. Levá 4. Do pravé 4 dlouhé golíkem. Do levé 6. Do pravé 6 přes herbol.
a levé 6 dlouhé přes kopeček. Otevírá 100 přes kopeček a zpomal. Do nepřehledné levé 1. Táhne do vracáku v křižovatce. 70. Pravá 6 dlouhá přes kopeček. Levá 6 přes herbol. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 100 zpomal. To si dělá prdel, to kurvené auto! Pravá 3 dlouhá. Váže levá kosa. Do pravé 6 přes kopeček. A zůstaň vlevo 20. Pravá 3. 80. Do cíle a zastav. Pizza vyjebaná, skurvená, uklouzaná, vyjebaná škodovka, spičenej krám, vole. Vykurvenost největší, vole. Jenom krámy dělá ta škodovka. Kurva do hajznu. Otevírá. Zůstaň vpravo 60, levá 5, 50. A středem přes skok 90. Pravá 6, utáhne 3 přes kopeček. Váže levá 4. 60. Středem přes kopeček. 30 polevů. A levá 6 přes kopeček. 100. Bože! To je vjebaná skunděná sračka to auto. Dáhne 5 přes kopeček. A do pravé 6. Už nezatáčí. 120. Středem přes skok. Pozor na kámen vpravo. Zpomal 90 a levá 1. Váže utažená pravá 1. 30. Do levé 2 neřeš. 30. Pravá 4 dlouhá otevírá přes kopeček. 40. Pravá 5. Váže levá 4 neřeš. Otevírá přes kopeček. 30. Pravá 6. Levá 6 dlouhá. Otevírá přes kopeček. 50. Pravá 6 extra extra dlouhá skrz křižovatku. A přes skok. Zpomal 50. Zahni do pravé 3 dlouhé. 50. Zůstaň vlevo přes kopeček. 30. Pravá 6. Do levé 4 dlouhé. 30. Pravá 3. Váže levá 4. Zůstaň vpravo 80. Esíčko levá 6 úzká. A pravá 6 neřeš. Proč tu nezatáčí? Středem 80, pravá 6, do levé 5. Do pravé 6 neřeš. 100 přes herboli. Pravá 3, otevírá. 50. A zahni do levé 1 dlouhé. Do pravé 6 přes kopeček extra dlouhé. Utáhne 4. Nezatáčí, ty vole! Rozebávané všechno, vole! O nic, ty vole! Váže levá 6, 80 a pravá 2 dlouhá. Dva ohlínů, vole! 80, levá 2, dlouze otevírá, 60. Pravá 3 hodně dlouhá, otevírá přes kopeček, 100. Levá 6. A středem přes skok 100. Levá
5 a středem přes kopeček. 40. Levá 3 neřeš do zúžení. 50. Pravá 3 neřeš. Otevírá 120. Přesel boli a skoky. A krátká pravá 5 neřeš. Váže levá 6 extra dlouhá přesel boli. 100 přesel boli. Pravá 5 neřeš. Do levé 5. Utáhne úzká 2. Otevírá 6 dlouhá. 40. Středem přes skok. 60 pozor sráz na mějšku. Pravá 5. Váže levá 3 dlouhá utáhne. 50. Skok. Váže pravá 3 hodně dlouhá. Otevírá 50. A pozor levá 2 hodně dlouhá. Pravé 6. Středem přes skok. Mírná pravá 6. Zůstaň levo 80 a pozor. Pravá 2 neřeš. Váže levá 3 dlouhá. Otevírá středem přes kopeček. 50. Pravá 5. Váže levá 4. Otevírá 100. Zůstaň vlevo přes skok. 100 a otevřená pravá 2. Osmdesát. Zůstaň vpravo přes křižovatku a pozor. Vlevo přes skok. Váže levá 4. 40. Skok a 50 přes herboli. Levá 4. Do pravé 5. Do levé 6 úzké. 50, levá 4. Do pravé 4 neřeš. Do levé 4 přes kopeček. A do pravé 6. Zpomal středem přes kopeček 50. A nepřehledná pravá 2. Levá 6 hodně dlouhá. Utáhne 3. 50. Zůstaň vlevo. A utažená pravá 1 dlouhá. Středem přes kopeček. Do levé 4. Vole! Váže pravá 3 neřeš. Jo, teď jsem s tím jezdil úplně normálně, ty vole. A tady kurva v té sračce se to tak rozjebe, to auto. Nezatáčí, nic to nedělá, ty vole. Největší šrot na levá světě, vole. Vždycky to byla, vole, škodovka. 70. Pravá 3. To je stejný krám jak francouzský auta, vole. Desíčko pravá 6. Do levé 6. Zůstaň vpravo 220 skrz křižovatku. Krátká levá 4. Váže levá 6. Zůstaň vpravo 80. Levá 6. 50. Zůstaň levo přes kopeček. Do pravé 5 dlouhé. Do levé 6 přes kopeček. Utáhne 5. Váže levá 4 utáhne. A váže pravá 6. 100. Levá 5 dlouhá. Utáhne 3. 70. Pravá 6. A levá 6 extra extra dlouhá. Přes skok. 70. Pravá 5, 50, levá 3 dlouhá. A zůstaň vpravo 100. Levá 6 přes skok. A zůstaň vpravo přes kopeček. Levá 5. Zpomal 30. Pravá 4. Utáhne 2 dlouhá. Otevírá 80. Pravá 4 přes kopeček.
Do levé 6. Otevírá přeskopeček. Do pravé 6 dlouhé. Do levé 5. Do pravé 6 přeskopeček hodně dlouhé. Zpomal 30 a zahni do levé 1. Otevře a utáhne. Levá 3 dlouhá přeskopečky. A nepřehledná pravá 2 dlouhá. Adam Šťava, ahoj. 60. Krátká levá 5 přeskopeček. Váže pravá 5 hodně dlouhá. Pravá 6. Váže pravá 3. Do pravé 3. Do levé 5 a do pravé 6. 70. Do cíle. Středem přes skok 80 a zastav. Povedlo, nevím proč. Dobrá. Kokotina pojebanou. Ty pičo. Hodně dlouhá. Do levé 6 přes skok. Osmdesát z kopce. Pravá 6 kolíkem. Psi vole. Prostě vole, vypíčenost na entou. 111. Dobrý, no. To ta sračka, vole, to totálně. Musím si udělat řadičku na ten Eurotruck. Ale můžu streamovat teoreticky to. Dělám řadičku. Tak. Dneska jsme si něco pojezdili. Je to fajn. Tak za chvilku se uvidíme.